Příjemný večer, přátelé. Dnešní příběh nebezpečných vztahů je opět tady. Napsal nám ho Zdeněk a Zdeněk je tady taky, tak hezký večer. Dobrý večer. Ten příběh je váš, ten je vlastně na jedné straně. Zdeňku, já to malinko zlehčím. Na jedné straně složitý, na druhé straně je to ale věc, která se může stát každému člověku, byť to nikdo neví na začátku. A já, jestli dovolíte, se vrátím napřed do vašich dětských let nebo mladistvých. Já jsem přemýšlel jsem o tom, čím začít. Vlastně ten příběh jako je poměrně dlouhý. Já bych ho začal třeba na střední škole. Jaký jste byl kluk na střední škole? Já jsem na střední škole jsem byl velice veselý, aktivní člověk. Snadno jsem se učil, bavilo mě to. Hledal jsem si v životě veškeré příležitosti, jsem si užíval vlastně. Začal jsem hrát s kapelou v 16 letech. Někdy vlastně jsem byl na takovém tom víceletém gymnáziu. Takže tam se k nám chovali velice hezky a vykali nám už od 6. třídy. Člověk si připadal už dospělý vlastně, že jo? Jo, určitě taky, jsem jako dřív dospěl. Povýšený, ano, povýšený. Jakože je důležitější. No, tak, to. Ano. A přitom jsem se snažil hrát si jako ostatní děti, takže jsem hodně si hrál hry na počítači. Uh-huh. A myslím, že tehdy mě i dost ovlivnila televize. Jsem strávil spoustu času na televizi a zbytek času jsem věnoval buď to sportu, já jsem hrál volejbal, učil jsem se a pak jsem teda měl nějakou tu hudební skupinu, která různě měnila názvy, až se to vyvinulo v jednu řekněme slavnější kapelu. Hele, a ona je doteď. Teda teďka je ta situace taková, že nehrajete, ale já s nima nehraju. Tak, už vůbec. Asi 20, necelých, asi 18 let s nima nehraju. Fakt jako takhle. Taky sledujete jenom zpovzdálí? Jo, přesně. Já chodím na koncerty občas. Teď už ani ne, protože ty původní kluci, s kterými jsme zakládali tu kapelu. Už tam nejsou. Tak už tam nejsou. Teď tam vlastně zůstal jenom Martin Celer a to je vlastně všechno. Mm. To původní jádro prostě jsme tam tvořili Louňáci. Já jsem původem z Loun, což jako se lidem líbí většinou, když se řekne, že člověk z Loun. A dokonce i v Lounech takhle vznikla kapela z Louni z Loun. To zní hezky. Tak. Tak samozřejmě s tou kapelou jako, začíná člověk jako i víc pronikat do toho showbiznesu z té jeho stinné stránky. Ale taky to, do světa dospělých. Světa dospělých člověk začíná. Člověk vlastně, promiňte, že vám do toho vstupuju, když potom je součástí takové nějaké kapely, která vlastně sklízí zájem těch okolních lidí, kteří chodí právě na ty koncerty a podobně, nebo se dívají na jejich vystoupení, tak zase se podtrhuje ta důležitost vlastně toho člověka nebo těch lidí v té kapele. Takže tam dospívají, protože si jsou vědomi, že ovlivňují. A já jsem to vůbec nevnímal. Fakt ne? Třeba ne. Já jsem to bral jako běžnou součást života. Uhum. Že jsme udělali plakát, udělali jsme koncert, vylepili jsme ho po Lounech, ten plakát, a přišli tam spousta lidí z Gimpu, protože je zajímalo prostě, jak ty jejich spolužáci hrajou. Jak funguje. Jak to funguje. A vlastně tam bylo víc škol v těch Lounech, ze kterých jsme se rekrutovali. Jasně. A někdo ze Žadce. A když přenechám teďka kapelu Osudu a nechám ji stranou a postoupím trošku dál a dostanu se na vysokou školu, protože vy jste vystudoval vysokou školu ekonomickou. Ano, je to tak. Jaký jste byl student? Jak jste si užíval vysokoškolských studií a internátů? Byl jste asi na intru, že jo? No, byl jsem na kolejích, ale vlastně pro mě ta vysoká škola už nebyla jako pokračováním úspěšného studia na Gimplu. Aha. Ale spíš jsem se pak smál už s kamarádama u piva někde, že jsem jako při kalbě vystudoval vysokou školu. Jo, že já jsem se jako začal věnovat hodně užívání alkoholu, marihuany. Teda vy jste ten vysokoškolský studijní typ vzal trošku jinak. No, já nevím, mě to prostě ta škola šla tak samo. A právě s tím, jak jsem začal hrát s klukama v kapele, jak jsem pak rozebíral všechno v hospodě. Mm-hmm. No a tak prostě jsme u toho pili pivo, že jo. A jenom pivo? Jenom pivo. No, my jsme byli pivaři. A panáky jsem pil minimálně. Jako fakt, to je asi jediný moje štěstí. No a když člověk potom sáhne k těm lehkým drogám a tak dál, tak to přece jenom je ten život takový barevnější, se říká, že jo? To pak najednou jako nasedá do té jedné lodi, která se vyplouvá někam až ke hvězdám třeba. No a když si člověk uvědomí, že vlastně
to vyplouvání, a teďka to beru, to alkoholové opojení přináší ještě něco jiného. Procitnutí druhý den, který úplně není procitnutí. No, já jsem si to všimnul jako důrazně, až když jsme s mojí bývalou ženou čekali druhý dítě. Mm-hmm. Někde asi ve 30 letech, tak jsem si všiml, že vlastně vinou toho, že jsem byl v tom opojení převážně jako toho času, takže jsem nestrávil dost kreativitou, která by ta společnost ocenila nějakým jako společenským uznáním, respektive jak jsem skončil s hraním v té kapele, tak už jsem nebyl ani ten muzikán. Mm-hmm. A zbyl ze mě vlastně alkoholik, by se dalo říct. Protože... Takže mám to chápat tak, že člověk sám sobě připouští potom myšlenky, že je vlastně neužitečný? No určitě. Fakt? No já jsem měl problém uživit sebe, svoji rodinu, a začal jsem přenášet stres ještě ke všemu na tu rodinu. Mm-hmm. Především na moji tehdy úžasnou manželku, která byla neskutečně tolerantní a 3 roky vlastně trpěla moje výlevy, kde já jsem prostě... Já už jsem třeba jako skoro nepil. Mm-hmm. Neužíval jsem ani látky, občas jsem si zahul trávu. A ta žena prostě mě tolerovala to, že já jsem přišel domů z práce, do které jsem chodil, abych uživil tu rodinu. Takže vás nebavila ta práce? Nebavil. Já jsem tam nechodil kvůli radosti. Jasně. Jo, pracoval jsem ve státním úřadě. A řekněme, že to nekončilo úplně moc hezky, protože já jsem po 3 letech práce na kontrolách v zemědělství. Jsem tam z toho byl tak špatný a sám ze sebe, já jsem si to neuměl zabavit, prostě užít si to, tu úřednickou práci. Jasně. No a jsem pak skončil na rok na neschopence vlastně, protože jsem měl takový jako, jednou jsem přemýšlel, no prostě jsem si promítnul nějakou jako vošklivou představu do svého spolupracovníka, kterého jsem v tu chvíli nenáviděl. A on druhý den přišel, ačkoliv předtím se se mnou moc nebavil, tak tu chyb prones vlastně to, jako že vlastně tu stejnou představu, kterou jsem do něj promítnul, tak on viděl v televizi, že se udála. A já jsem se chytil za nos a říkal jsem si, takhle to prostě z den do nejde. Jste přivolával věci, které vlastně člověk nějakým způsobem by přivolávat neměl. Ano. Dostal jste ze sebe strach? No přesně a rozhodl jsem se tehdy, že tu sílu, kterou mám, kterou dokážu jako tou imaginací něco zničit nebo prostě ublížit někomu, tak se chci naučit ovládat ku prospěchu. Mm-hmm. A zavolal jsem psychiatričce, šel jsem na neschopenku. Tehdy... A teď mi řekněte, Zdendo, chytím vás tady za slovo, protože člověk, když vyhledá odborníka, a teď beru tu psychiatričku, to je vlastně svým způsobem to nejlepší, co se ještě může stát. Že si vlastně uvědomí, že něco není tak, jak by to být mělo správně. Protože přece jenom ta společnost nějakým způsobem funguje. Ale něco rozhodlo, že jste zavolal psychiatričce. Byl to ten impuls toho kolegy? No já jsem si to neuvědomil vůbec. Protože já jsem prvně šel k psychiatričce po té, co jsem se pokusil o sebevraždu, tak jako decentně. Co to je decentně? Já jsem nějakým způsobem zklamal svoji ženu s dětma a oni zůstali u kamarádky, rozdělili jsme se prvně po dlouhé době, jsme nebyli spolu jako rodina. Jinými slovy, odmítli přijít domů. Odmítli přijít domů a já jsem tehdy jakože se rozhodl, že zkusím se usnout pod hladinou vody ve vaně, jestli jako se utopím nebo ne, jestli prostě na mě rozsoudí prostě ta voda, to jestli si zasloužím ještě žít. No a v té době prostě, já jsem se probudil, kašlal jsem a slyšel jsem nějaký hlas, který říkal, teď, když mě budeš poslouchat, tak se ti bude dobře dařit. Mm-hmm. No a já jsem ten hlas naslouchal nebo poslouchal jsem mu a respektive konal jsem to, co on si přál. Jasně. Asi 15 minut. Mm-hmm. Pak jsem si zapálil cigáru, ten hlas zmizel a 3 roky jsem o něm nevěděl. A byl jste v klidu relativně? Já byl v perfektním klidu, já jsem se cítil naprosto bezpečí. Nejsem schopen identifikovat, co to bylo za hlas, nebo prostě kdo co, protože když jsem o tom mluvil, jakože jsem slyšel, jakože ke mně mluvil Bůh, tak jsem pak potkával lidi, kteří tvrdili, to není Bůh, Bůh by se v životě nebavil jako s jedním člověkem,
jo, takový jako odmítavý, různý... jasně, ano, ano. Že někdo vám vlastně dává impulzem věci, které nemůžou být pravda, jinými slovy, jako kdyby si to jeden člověk vymyslel. Zase na druhé straně, víte, já si myslím, že spousta lidí, kteří se na nás dívají, tak přesně vědí, o čem mluvíte. Vědí o tom, někdo zažívá určitá deja vu, někdo přisuzuje některé momenty situacím, kdy potkáte člověka, máte pocit, že toho člověka už jste někdy viděl a přitom jste ho prostě opravdu logicky vzato nikdy vidět nemohl. Jsou situace, kdy se vracíte na místa, což se týká toho deja vu, která jste zažil, potkáváte lidi, kterým jste ublížil a přitom je zase nevidíte a na těch místech jste nikdy nebyl. Já teď mluvím o tom, že vlastně člověk je o něčem přesvědčený a když to řeknete běžnému člověku, tak ten vás vyslechne, bude se tvářit, ale vesměs vám neuvěří. Takový psychiatr, ale přece jenom zase už ví, že když mu něco někdo sděluje, že tam je něco pod textem, že tam něco prostě funguje jinak a to je ta pomoc. Především, když člověk je na dně a zvlášť teda po sebe vraždě, to... tak rozhodně doporučuju navštívit odborníka. Určitě. Který prostě v tu chvíli vládne medikací, kterou sice psychiatričtí pacienti nemají rádi, včetně mě, většinou. Jo? Spousta lidí jim pomáhá, ale vzhledem k těm vedlejším účinkům a množství, kolik se využívá nebo zneužívá medikace, se mi to nelíbí. Nemám prostě rád, radši zastávám nějaké přírodní přístupy, byliny, kterýma se dá ovlivňovat psychický stav, ale potom, když je člověk úplně na dně, tak prostě ty prášky pomůžou okamžitě, nebo téměř okamžitě a jsou schopný člověka postavit aspoň trochu jako na nohy. Sice se necítí v tom dobře, dlouho to může trvat. Takže já jsem vlastně po té sebevraždě, mě to ani nenapadlo, ale moje žena tehdy mi řekla, že jestli se nepůjdu léčit, tak jestli se mu rozejde. Tak jsem se šel léčit. No. Takže to je impuls. Impuls jo, jo. Od té ženy. Řekněte mi, člověk, když miluje toho druhého a bez pochyby vy jste svoji ženu miloval, máte spolu dvě děti, ona musela milovat vás nebo miluje, nevím, to je ta otázka, protože i když jsou některé věci minulostí, neznamená, že lidé se přestanou mít rádi. Uvědomujete si, co pro vás znamenala vaše žena v té době, v tu chvíli, jakože to byl nenahraditelný člověk, který vám vlastně tou svojí přísností, tím ultimatem? No ona pro mě byla vším. Vlastně vás zachránila. Ona byla pro mě velkým vzorem a já díky ní si myslím, že jsem se stal věřícím člověkem. Já jsem do té doby věřil na vesmír a na vědecko-technický pokrok. A pak jsem zjistil, že vlastně ten vědecko-technický pokrok jako taky má nějaké omezení, že to nevede úplně ke spáse. A žena tehdy prostě, jako ona byla věřící vždycky asi a vlastně říkala, že se modlí každým, jsem se ptal, jak se modlí, a ona říkala, že se modlí každým konáním, cokoliv, co dělá. Mm-hmm. Má to žila, prostě v hlavě. Velice rituálně a prostě žila s láskou. A tak jsem to trošku okoukal, pak jsem se to snažil v později napodobovat, když už jsme spolu nebyli vlastně. Tak teprve mi došlo, jako o co jsem přišel a jak jsem se měl snažit, jako, nebo prostě co jsem ze sebou mohl udělat. Jasně. Kdyby člověk zareagoval dřív. Vlastně, taky byly dva roky těžký po tom, co jsme se rozešli. Tak k těm dvou letům my se za chvilku dostaneme. Já, protože přiznejme si, váš příběh na jedné straně je hodně složitý, na druhé straně je přitom jasný. Je vlastně jasný, pokud ho sdělujete vlastně vlastními slovy. A to je hrozně důležitý. Vy jste řekl, že je pro vás důležitý, aby lidé, kteří nás budou poslouchat, věděli, že v tom nejsou sami, pokud se jich taková věc týká. Ono takových lidí je spousty. Ale potom taky hlavně to okolí. A teďka narážím na to, co říkáte o své ženě. Ne každý má štěstí na to svoje okolí. Ne každý má to štěstí, že má kolem sebe vnímavé, tolerantní lidi. Ne každý má kolem sebe lidi, kteří vůbec věří tomu, co ten druhý říká, protože to berou jako nějakou banalitu, když se to říká. Já bych se rád vrátil k tomu momentu, kdy člověk na jedné straně pije,
To je ta vysoká škola APO. Probudí se a má takový to okno, nebo prostě je malátný, má, opět si budu říkat, řeknu to lidově tak, jak to je. A z té se za dva dny dostane, protože někomu to trvá pár hodin, někomu dva dny, někomu tři dny, je polámaný. Když potom ale člověk si vlastně řekne, tak teď už nepiju, neberu drogy a přesto všechno přicházejí stavy, který jsem měl tenkrát. To je strašně nepříjemný. Tak a to chci právě od vás, jestli to dej vůbec pojmenovat, protože to musí člověka vlastně vnitřně vylekat, že vlastně ty věci se stávají i ve chvíli, kdy to nemůže svést na drogy nebo alkohol. No, když jsem třeba rok abstinoval ve veškerých látek, pak jsem přestal pít i kávu, protože jsem zjistil, že vlastně mi hodně jako rozšiřuje ty tepny. A stimuluje vlastně. Stimuluje a prostě jsem byl hodně citlivý člověk. A tím, když jsem přestal všechny látky užívat, tak jsem byl ještě citlivější vlastně. Jasně. Paradoxně. A vlastně jsem nechápal, proč. A já jsem se probudil a bylo mi špatně, prostě od rána. Tak ta medikace pomáhá zároveň jako srovnávat tu hladinu nějak, jak se člověk cítí podobně, trošku jako hůř, ale celý den, ale je to tak jako stejný zhruba. Ale stavy toho, když jsem šel s kamarády, protože jsem toužil potom vidět se s někým. To chápu, aby nebyl člověk sám. Tak jsem prostě šel navštívit svoje přátelé, se kterými jsme se potkali v hospodě vždycky. A i když jsem nepil, tak jsem, a byl jsem tam s ním třeba 2 hodiny. A vrátil jsem se domů a vlastně po těch 2 hodinách já jsem ráno měl kocovinu, jako kdybych s něma tam seděl do rána. A pil. A pil. Mm. A to jsou prostě věci, ve kterých podle mě jako tam taky hraje roli to, jak člověk má rád ty ostatní lidi. A jak moc se s nima spojuje. Mm. Prostě svůj myslí, srdcem nebo prostě energie celkově jako taková. Nějak tu energii a pak v tom zůstává. Já jsem vlastně zapomněl, přestal jsem umět se odpojit asi. Mm-hmm. Což vlastně do dneška mi dělá trochu problémy, že se mi stává, že zůstanu někde. Hmota odejde, sice jako někdy to mm-hmm. jako ale ta mysl tam prostě. A ta mysl tam zůstává. Žít v přítomném okamžiku je těžký někdy. Ne? Rozumím. Jak se cítíte tady? Teď se cítím trochu nervózní víc. Já jsem byl nervózní včera, trochu ráno. Nervozita, ano. A trochu se z toho až chvěju, ale jinak jako v podstatě se tu necítím nějak špatně. Žádný tlak tu není. Tak a když vezmu vlastně ten stav, který je, protože jedna věc je nervozita, je to určitý typ ostychu a podobně. Na druhé straně přece jenom víte, že přinášíte poslání. Tím, že jste tady, je to poselství. Je to poselství, který dáváte dál, aby se na lidi, kteří jsou na tom, a všímáte si, že jsem zatím neřekl, co vám je, vy jste neřekl, co vám je, neřekli jsme zatím ono diagnozu. Není, že? Jasně, ale člověk si tím prošel, takže ví, jak to pojmenovat. Ono se říká, jako, že jsme jako lidé s nějakou zkušeností. Tak. Abychom se nestigmatizovali dál, tak. Protože to je jako příjemnější. Je, asi ano, asi máte pravdu. Ale já jsem takhle, totiž to téma nějakého poselství je pro mě jako těžký zkousnout, protože já jsem věřil, že několik let, když jsem pracoval v sociální práci, pomáhal jsem duševně nemocným lidem. Teďka myslíte Bonu jako takovou? A pracoval jsem v Bona, OPS a pak i na daci Bona. A pomáhal jsem duševně nemocným lidem jako peer konzultant, což byla nová profese. A já jsem věřil tehdy, že prostě moje poslání je pomáhat těm lidem. A tak jsem do toho dával úplně všechno, co šlo. Trávil jsem veškerý čas, pracovní čas s klienty, nebo snažil jsem se minimalizovat čas komunikace s kolegy, protože mě to kolikrát nenaplňovalo, když mě dělal problémy bavit se s člověkem, který přišel do práce vlastně po kalbě, táhlo to z něj ještě, prostě to bylo nepříjemné s ním jenom sedět v místnosti, tak jsem se šel za těma klientama, protože mi byli blízcí ty lidi, my jsou většinou jako velice krásní, citliví, jemní lidi, akorát prostě tam mají nějaký problémy, které jsou schované za ty léky, nebo prostě tak. Je to snazší, když člověk ty problémy sám zná, že je poznal sám na sobě? No, určitě. Je to prostě přidaná hodnota? V
tom příběhu té pír práce je přidaná hodnota v tom, že člověk má nějaké zkušenosti ze života. A mně se stalo teda to, že jsem potkával přímo lidi, kteří měli podobné nebo stejné zkušenosti s duševním onemocněním jako já. Třeba, že jsme viděli státní poznávací značku a teď se nám rozjela fantazie a ta státní poznávací značka mi v tu chvíli říkala, jeď za tím autem, následuj ho a ono ti tam dá, pak tě dovede k novému bytu a tam vezmeš rodinu a budeš tam bydlet. A já jsem po několika letech se bavil už jako pracovně s klientem, který taky viděl ty značky a prostě řešil podobný problémy. Ne třeba, že by ho měl následovat to auto, ale ta poznávací značka mu říkala, že zítra bude pršet. Mm-hmm. Nebo... Je to impuls, prostě nějaký impuls, který mu vlastně ta věc dává. Jo. A tím sdílením vlastně toho problému, mně se vyplavovaly problémy z té minulosti. Mm-hmm. Tím odeznívalo vlastně jako, tím, že jsem si uvědomil, že vlastně to není realita, nebo že to je hra mojí fantazie. Mm-hmm. A pomáhal jsem to uvědomit si to i, toho dalšího. I těm ostatním. Na druhé straně člověk si asi v tu chvíli taky řekne, je fajn, že v tom nejsem sám a nebyl jsem v tom sám. Přijde takováhle věta, takováhle myšlenka, že vlastně člověk v určité fázi zjistí, že takových lidí s jakoukoliv duševní nemocí je prostě celá řada? Jo, to nějakým způsobem prospívá. V tom uvědomění, když se člověk uvědomí, že je nemocný a vlastně co to znamená v té společnosti, tak je dobrý vědět, že je víc takových lidí a rozhodně je dobrý zapotřebí vidět příklad někoho, kdo prostě je schopný s tím žít a žít plnohodnotný život. Nebo aspoň třeba ne úplně plnohodnotný, protože se to ne vždycky dá. Rozumím. Jako asi prostě po tom, co jsem vystudoval management a logistiku, tak si nedovedu představit, že bych řídil sklad nebo banku nebo někde prostě pracoval na závažný manažerský pozici, protože vím, že ta nemoc... možná i osobnost, prostě mi v životě vytváří větší chybovost než normálním lidem. Mm. A často se mi, no docela i často se mi stává, že třeba něco si přečtu, a druhý den si to přečtu a čtu něco jiného. Mm. A jako ne úplně zásadně, ale nějaké odchylky to dělá, když člověk pak řídí data nebo musí o něčem rozhodovat, tak tak si není prostě stoprocentně jistý. Ta jistota tam není, no. Když prostě jednou člověk ztratil trochu vztah k té realitě a neví vlastně, co je přesně realita a na čem je ukotvená ta realita, kde je ten bod, ze kterého vyzařuje, nebo prostě kdo má tu, řekněme, nejtěžší realitu. Mm. Rozumím. Zdeňku, je schopný člověk, který... A teď už to beru tak, že o té nemoci ví, že to je psychická nemoc. Je člověk schopný si ji sám sobě pojmenovat? Protože já teď to říkám jenom z toho důvodu, u vás se lékaři na začátku mýlili. Mm. A ne jednou. Mm. Jaké byly ty diagnózy? Já do dneška věřím, že vlastně to, že mám halucinace nějakým způsobem, Ne pořád, ale prostě občas se objevují nějaké halucinace, že to není nemoc, že to prostě je možný. Akorát, že prostě v současné společnosti někdo, kdo něco takového zažívá, je označený automaticky jako, že je nemocný, protože to není standardní, řekněme. Ano. Jakákoliv jinakost se moc netoleruje, ano. Jo, to nás naučili asi... sformovali tu společnost dost ty minulý časy. Asi to tak je. Ale ono se to lepší se to pořád, že? To je pravda. Já jsem začal jako s diagnózou původně toxické psychózy, protože já jsem užíval marihuanu, nebo prostě jsem zkoušel i nějaký různý byliny z Afriky a všechno možný zkombinovat a prostě mě to rozložilo. Lehké drogy, omamné látky, prostě do toho alkoholu jsem tam. Omamné látky, stimulanty, prostě jsem zkoušel tak jako, protože jsem myslel, že to jako asi budu větší frajer, nebo budu nějak jako k něčemu, jako, že mi to pomůže na té cestě nějaké jako šamana nebo něco takového. No a
postupem času teda jsem dostával jiný diagnózy. Znám spoustu lidí, kterým si ty diagnózy taky mění. Prostě doktoři hledají, co by to mohlo být a to. Mm-hmm. A to, ta diagnóza je pojmenování prostě něčeho, co si ten doktor zrovna v tu chvíli o vás myslí. Přijde člověk k nějakému jasnému závěru? Dostaví se ta jasná diagnóza, která je pravdivá, člověk s ní může začít pracovat? Je to možné. Jako určitě jako někdo může přijmout diagnózu, já jsem tohleto, a pak začínají s tím třeba i spojený problémy, že začne jeho identita být tou diagnózou. Mm-hmm. A z toho jako je zapotřebí zase ty lidi vyvádět. Takže jim dávat nový identity, studenta, pracujícího. Ano, manžela. Já naštěstí jsem ten otec těch dvou dětí. Jasně, jasně. Takže tam jsem měl nějakou roli jinou. A jinak sportovec je dobrá role a tak. To je pravda. A měl jsem období, kdy jsem fakt byl jenom jako ten nemocnej se schizofrenií. Pod pojmem schizofrenie mají lidé, kteří se s takovým člověkem nesetkali, zkreslené představy z různých filmů. Nebudu nalhávat. Když se řekne schizofrenie, tak vidíte vyloženě jednoho člověka ve dvou lidech a ano, a vidíte tam běs. Když a to jsou zrovna právě třeba jiný poruchy, respektive psychiatr by to pojmenoval jinak. Jinak, ano. Hmm. Ono právě takový to házení do toho jednoho pytle a to špatné pojmenování kolikrát může člověku víc ublížit než pomoci, takže tam záleží opravdu i na té komunikaci vlastně člověka s člověkem. Jedna věc je ale komunikovat s odborníkem, druhá věc potom se svojí rodinou. A já jsem taktně vynechal vaší ženu a taktně jsem vynechal 2 roky poté, co jste dospěli k tomu, že vaše cesty by se měly rozdělit. Promiňte mi tu moji otázku. Kdo přišel s tím návrhem životy rozdělit? Já jsem si to přál. Nemluvili jsme o tom se ženou, ale já jsem myslel na to, že v tom stavu, ve kterém jsem byl, tehdy na té neschopence doma, tak jsem si nepřál, aby moje žena, respektive moje děti, mě viděly v takovém stavu. Rozumím. Jsem se v tom necítil dobře, říkal jsem si, tohle to nejseš ty, prostě ty děti budou mít zkažené dětství a to je to nejdůležitější pro ně, aby měly hezké dětství a pak se od toho odvíjí hezký život. A myslím si, že já jsem prostě neměl trpělivost v té době, nepůsobil jsem na ně, nebyl jsem schopný si s něma hrát. Jo, bylo to takový strohý a já si tehdy přál, aby ode mě ta žena odešla. A přijala to? Potom, co jsem vyslal do vesmíru jako tu myšlenku, tak ona asi do 14 dnů si zbavila věci a jednou tam nebyla. A ani jsme o tom nemluvili. V tu chvíli, že mě zachvátila panika. Já jsem prostě v tu chvíli řešil, a kde je, že jo? Tak jsem ji volal. No, jsme pryč, jsme odešli. Bude to tak už nás lepší. To nebavilo, bude to lepší. A kde jste? Já ti to neřeknu. Uh-huh. A v tu chvíli já jsem řešil, no tak já budu volat policii prostě. Ať mi je najdou ty děti, já je chci. A projevila se ve mně jako ta majetnickost. Uh-huh. Jo, to je věc, kterou vlastně se snažím zvládnout do teďka. Prostě jako, že není důležitý o tom, co věci, komu to patří nebo to. Ale jestli, že jsou. Ale že jsou a tvořit, vlastně být kreativní. Uh-huh. No a nikoli vlastnit něco. Uh-huh. Zdeňku, potom následovalo období samoty, a říkám to s otazníkem, s vypořádáváním se, s pojmenováním těch svých věcí. Jak se vlastně najednou žije, a teď mi zase odpuste tu otázku, ale říkám to na rovinu. Vy jste vyslal signál, aby vás vaše žena, potažmo rodina, opustili. Oni to vyslyšeli, udělali, nakonec se díváte s odstupem času, že to bylo správné rozhodnutí, protože takhle to mohlo fungovat a vaše děti vyrůstají v klidu, vaše žena je v klidu. Tím nechci říct, že na vás přestali myslet, to vůbec ne, ale vy jste se ocitl sám s vědomím, že tělo a mysl nefunguje tak, jak by fungovat měla, že něco není úplně v pořádku. Co může dělat chlap, který je velký, statný, svým způsobem silná osobnost? Pláče? No, já jsem plakal hodně času. Spousty hodin by se dalo říct. A zároveň jsem se snažil zoufale najít si práci, abych mohl začít jako fungovat jako ten otec, prostě živit tu rodinu. Protože přede všechno si myslím, že
to je funkce muže. Prostě uživit rodinu z velké části. A tam, kde jsou děti obzvlášť. A kde jsou děti určitě. A já jsem věděl, že když bych tu rodinu živil, takže velká pravděpodobnost, že by se ke mně třeba vrátili. Nebo něco v tom smyslu. A my jsme tehdy žili na stavbě, vlastně na staveništi. Já jsem si tak jako vymodlil na své rodině, na své mamince, a co jim musím poděkovat, že mi pomohla tehdy jako mi dala peníze na to, abych si pořídil pro rodinu nějaký dům, abychom tam mohli žít, když jsme teda jako měli špatné finanční podmínky. S tím, že byl rozestavěný ten dům, a já jsem ho dokončoval, mohl jsem vlastně začít hledat tu fyzickou sílu v sobě. A vlastně dělal jsem si pracovní terapii doma. To, co by mě poskytla léčebna psychiatrická nebo nemocnice, tak nějaký terapie, já jsem si dělal vlastně doma. Já jsem začal číst, začal jsem pracovat rukama hodně, nebo víc, chodil jsem do přírody, hledal jsem si k tomu práci a vlastně úplně to největší prozření tam přišlo až trochu jako posléze, že ten asi první rok jsem hodně jako tesknil a vymýšlel jsem, jak bych, možná půl roku to bylo, vymýšlel jsem, co bych jako dělal za práci, protože jsem věřil tomu, že když budu mít práci, všechno bude dobře, tak jsem dělal různý práce, realitního makléře, nebo jsem se podílel na popularizaci volebního týmu Karla Schwarzenberga. A to mi třeba moc pomohlo, že my jsme obcházeli vesnice a dělali jsme propagaci a chodil jsem. Já jsem byl v pohybu. Vlastně mě tehdy moc pomohlo, to, že jsem musel chodit. Protože ta stagnace, sedentary life, prostě sedět někde, jako bylo strašně nepříjemný. To je frustrující. A já jsem nebyl schopný sám zvednout zadek a někam jít. A tak jsem to dělal jenom za účelem práce. A tam to šlo automaticky vlastně. Tam jsem musel, no, a tak jsem to využíval. Zůstal jsem prostě takhle asi rok a pak mě vyhodili z nějakého zaměstnání, který jsem si vysnil. Já jsem chtěl pracovat ve Staré Praze někde, na Praze 1, prostě v hezkém prostředí, být vedoucí obchodu. Jakože bych to mohl zvládnout jako ten inženýr. No, tak jsem se dostal do firmy prodávající šperky a diamanty v domu u Svatý Trojice, krásný dům v Týnské ulici, nádherný interiéry, tapety, prostě já jsem tam byl ten vedoucí a měl jsem tam prodavačku a designérku k dispozici, ale nedali mi klíče od vitrín, jo, abych prostě nemohl na ty diamanty a tak, což mě vlastně nakonec zachránilo, protože asi po měsíci a půl se tam ztratil prsten asi za 50 000. A takhle by to bylo na vás. A mohlo to být na mě, ale já jsem ty klíče neměl. Ale stejně mě vyhodili, protože já jsem do té doby nestihnul uzavřít žádný obchod. A já jsem v tu chvíli si řekl prostě, že dělám něco špatně. Já jsem tehdy čet Jana Amose Komenského Labirint světa, ráj srdce, který mě jako kniha hodně ovlivnila a vlastně mi to dalo takovou tu naději, že můžu hledat znovu jako to pravé v tom životě, čemu bych se mohl věnovat. A věřím tomu, že mě to dovedlo vlastně až k tomu pírování. Jo, že jsem zkoušel různý řemesla, přesně jak je to v té knize, se to člověk neuvěruje. Je to tak, takže jsem dělal šperky třeba, co mě baví do dneška. A myslím si, že jsem na to docela šikovný. Jsem tam nějaký prodám, měl jsem to i výstavu. To jsou krásné věci. Ono se říká ve spojitosti s touto knihou navíc, že člověk, když tam nazbírá inspiraci, potřebuje si ji ještě ověřit. A znám lidi, kteří jezdí do holandského Nardenu, tam, kde je Komenský pochovaný, vlastně, což je malá zemička vlastně v zemi, když to řeknu jednoduše, malá část České republiky v Holandsku. A tam si prý ověřují, jestli to na ně ta energie přestupuje. Je to věc, která nebylo zapotřebí, já jsem si to uvěřil. Vy v sobě totiž máte, ale to je právě to, že člověk vlastně vašeho ražení asi svým způsobem té energie má v sobě daleko víc než běžný člověk, protože ji daleko víc potřebuje. Je to tak? No, dost často to bývá problém. Já myslím si, že mám hodně energie určitě. Tak mě by právě zajímalo, jestli ta energie, kterou člověk vlastně nějakým způsobem zpracovává, vy říkáte na jedné straně, to bylo to PR-ko potom, když se vrátím zpátky třeba i do té Bony a tak dál, pořád je toto předávání dál. Vy na jedné straně jste si od některých lidí bral,
Na druhé straně jste ale hodně vydával. No, to bylo jenom kvůli tomu, že já jsem měl pocit, že jsem si zkazil karmu tím, že jsem ty děti takhle opustil, nechal jsem je žít prostě někde v samotě. Takže omluvenka? No, jasně. Omluvenka. Já to nechci jako z toho, to zveličovat. Ne, jo? Ne, to já jsem v tom cítil poslání, jako, že můžu tak pomáhat a předávat nějaké učení o naději, respektive naději. Prostě já jsem vnášel naději lidem s duševním onemocněním, že i oni se mohou uzdravit, zotavit na tu úroveň, aby pracovali třeba v týmu sociálních pracovníků, psychiatrů a psychologů. Tak, protože můžou být v tu chvíli vlastně užitečnější pro ten svůj vlastní prožitek. A že to je, no, je přesně, to že to je hezký způsob, jak se dostat z té nemoci. Tak. Jo, ono je těžký asi přímo se začlenit někde do pracovního procesu, když třeba 10 let nepracuju, převážně čas strávím v posteli, občas si zajdu namalovat obraz, nějaký obrázek prostě na terapii nebo tak. Jasně. A není tam motivace, tak dneska se ty služby sociální neskutečným způsobem vyvinuly. To je pravda. A fakt jako obrovské změny, zvláště i ty pracovní, sociální pracovníci, tak dokážou najít správného zaměstnavatele pro správného člověka, vysvětlit si tam ty potřeby a vlastně co potřebuje ten člověk, který jakože má nějaké znevýhodnění, k správnému výkonu práce, aby mohl pracovat naplno. Aby byl užitečný vlastně. Když si musí odpočinout třeba. Zdeňku, poslední věc, kterou na vás mám, protože je to vaší součástí a to vám nikdo neodpáře. Jak je to dnes s vašimi dětmi, s vaší ženou, bývalou ženou? No, dneska už je to dobré. Žena, už si dokonce můžeme jako i pobavit, zasmějem se. Ona žije svůj život, má svého nového partnera, vlastně rodinu novou, mají i děcko spolu. A já mám dcery velký docela, už 13 a 11 let. To už jsou velký skoro slečny. I větší, no, jsou to slečny prostě. Dělají mi moc radost, jsou nádherný. Moc se mi líbí fyzicky, tak i duševně, nebo prostě jako přijdu, že jsou osobnosti zajímají, každá úplně jiná. Mm-hmm. Dělají mi radost, hodně čtou, jsou chytrý. No, prostě. A láska? Jsem za to rád. Láska, já se snažím to objevovat, já se jich hodně bojím. Bojím se prostě někomu věnovat lásku, abych ho nesklamal, protože jsem to jednou udělal. Nehledně na to, že do teďka si nejsem jistý, jestli prostě jedna láska v životě a víc to nejde, nebo jak to je, ale myslím si, že člověk může milovat víc a vlastně ta láska může být trochu něco jiného. Jakože vlastně ta láska může být vztah, který dává důvěru, naději, bezpečí, potěšení a takže hledám. Někdy je to trochu pošetilý, někdy prostě ty zkoušky netrvají moc dlouho, někdy prostě. Teď zrovna mám pocit, že mám partnerku, se kterou si rozumíme hodně hezky a že bychom spolu mohli být. Je těžké říkat novému člověku pravdu? Co jste prožil, jaký jste byl, jaký jste? Ne, no, já jsem tady v tom trochu prostořeký, zvlášť u toho povolání toho píra. Tak tam jsem hodně mluvil o svém příběhu a já jsem často jako ty ženy udivoval tím, že jsem na prvním rande jim vysolil úplně všechno. A teď člověk pak zjišťuje, že takhle oni to nechtějí a že se leknou třeba. Jasně, že jste je vystrašil. No, takže jsem se to učil. Učil jsem se a vlastně nakonec teď jsem potkal ženu, ze kterou prostě jsme si od začátku mohli říct všechno a právě, že to jako jde a funguje. A jde to samo. Mm-hmm. Zdeňku, na mě je, abych vám popřál hodně štěstí. Poděkoval za to, že jste se podělil o svůj životní příběh, který je strašně důležitý pro nás, pro všechny, protože prostě jinakost, a to je to slovo, o kterým jsem mluvil, je všude mezi námi a je úplně stejná jako ta normálnost, jak já vždycky říkám. Já vám moc děkuju, jenom mě mrzí, že to bylo také krátké, protože by se dalo hovořit hodiny a hodiny. A to je právě to kouzlo. Asi mi to chybí trochu. To je to kouzlo. Podám vám ruku. Zůstaňte tady klidně ještě s námi. Přátelé,
To byl příběh Zdeňka. Není ojedinělý, na druhé straně přesto všechno tak trošku výjimečný. Já si myslím, že pokud budete chtít Zdeňkovi napsat, tak to udělejte na našich sociálních sítích. S vámi se pro dnešek rozloučím a těším se na vás opět zítra.